Where are you now? Venice, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. Dámy a pánové, po tak krátké, delší či průměrné době, je to jen na vás, jak si to rozeberete, vás vítám opět na mém channelu Emperor of North. Dnes si dáme recenzi, nikoliv duel, a pustíme se do nového filmového trendu sebevraženýho dílu. Řekneme si, co k tomu, promluvíme si o postavách, a já do toho nesmím moc řvát, pač s mým mikrofonem hold nejsou žerty a já to pak nechci moc stříhat, takže jdeme na to! Takže, začneme děje. Děj. No, řekl bych, že technicky se to i celkem vyvedl. Ta atmosféra toho, ale už jsem varoval, že budou spoilery, ta atmosféra toho vlastně, že má nějaká si temná čaříka si vyrobit armádu, se kterou má zničit svět, to se mi celkem zalíbilo a trochu jsem, no nevím teď přesně, jak bych to řekl, já jsem si to samozřejmě moc nepřipravoval, kdybych si nějaký video vůbec připravoval, ale no to je jedno. No prostě ten děj se vyvedl, že původně na to měli jiný plán, že musí zastavit jak on se jenom jmenoval. Jméno tam neměli, tam mu to Enchantress říkala, bratře. Prostě za plánem toho zastavit se jim to celý posral a prostě vypustili to zlo, které si chtělo vlastně vybudovat armádu v našem světě a všechny nás si zotročit opět. Takže říkám, děj u mě tak 9 z 10 maximálně. 9 z 10. Co by to bylo ale za recenzi, kdyby jsme dělali jenom děj? Jdeme na postavy a vrhneme se, kurva, co jsem to tam napsal? Joker, aha. Paráda, to jsem hodně spokojený, jestli jste poznali ironii, tak to vám nezávidím. Tak to čumím. OK, takže v sebevraženým oddílu Jokera hraje Jared Leto. Aha. Můžeme se asi shodnout na tom, že za Jareda Leto si, prostě nemohli si vybrat jinýho idiota. Ne, oni prostě potřebujou magora, šílence. Joker je prostě imbecil, psychopat, šílenec. A oni si vyberou Jared Leto. Tleskám, velice. Ale ve filmu, ne, tam se mi taky nelíbil. Ve filmu mě zklamal, neměl ten klasický nádech toho Jokera. Já jsem samozřejmě už ve svých dětských letech zažil Heath Ledgera jako Jokera a to vám povím. To je Joker, ne tohle. Tohle pro mě prostě Joker nebylo. Tohle pro mě byla trapná náhražka, která nebyla ani prakticky vtipná. Sorry těm, kteří jsou jeho fans, nechci chytit záhval hejtu, ale kurva rád, tak takhle to je a takhle to bude. OK, to si užijem, protože tady u Harley jsem v kyně seděl a vypadalo to asi nějak takhle. Fell in love. Za co mě kurva drát máte? Rechpilek. OK. Harley Quinn hraje Margot Robbie. A musíme si nalít čistého vína. Takovou úžasnou roli jsem neviděl od kdy. Mám dokonce i podezření, že bych řekl, že takhle úžasnou roli jsem v životě neviděl. I když filmu jsem viděl dost a zrovna já jako ten, teď nechci, aby to vyznělo špatně. Fajnšmekr. Prostě já jsem si to v kyně užil, protože Harley tam udělali výborně vtipnou, prostě zábava, o tu bylo postaráno, výborný hlášky, tam bych dal, Harley bych dal 10 z 10, na rozdíl od Jokera.
to vám povím, Deadshot, toho bych si taky připsal na seznam svých oblíbených postav, ale... No, za chvilku uslyšíte sami. Chvilek, ty vole, proč já vůbec tuhle práci dělám. Dobře, Will Smith jako Deadshot. To jsem zpočátku měl obavy, protože Deadshot, jak vím, nechci teď, aby to vyznělo špatně, není černý. Není černý. Jak říkám, měl jsem z toho nejdřív obavy. Ale když jsem viděl film, tak to ze mě spadlo a říkal jsem si, jaký jsem byl kretén, že jsem Will Smithovi nevěřil. A na to se dá na konci prostě jenom říct pár slov. Will Smith? Jo, Will Smith. OK, tak to musíme zkrátit. Tam nenacpeme všechny. That's what she said. Povím vám na to, že Batman, jenom protože tam byl asi jenom na pár záběrech, jenom na začátku, tak prakticky patřil mezi ty, který mě tam rozesmáli úplně nejvíc a to uslyšíte sami. Stejně jako v Superman vs. Batman, nebo jestli to je opačně, to je jedno, i zde hraje Batmana Ben Affleck. A povím vám, že i přesto, že Batman je suchar a že v Temným rytíři měl jenom jednu dobrou hlášku, tak povím, že tady mě Ben Affleck rozesmál nejvíc, protože kvůli ty moje tlusté, jak moc se mu ta brana nevejde ani do ty pitomý masky. Takže Batman jako ten si u mě vysloužil respekt a smích, protože tomu se musíte smát taky a neříkejte, že ne. Fajn, zkrátíme to, střihneme ten zbytek, to dotočíme jindy, uděláme na to ještě druhý speciální part. Na závěr si dáme hlavně záporáka, a to Enchantress. Pokud někdy existoval záporák, u kterého jsem si málem uchcal, nebo učil, říkejte tomu, jak chcete, tak Enchantress patří mezi jedny z nich, protože ty jsem měl respekt i přesto, že je to žena a já tomu moc nevěřím tomuhle. Ale vysloužila si u mě respekt tím, že mě fakt i na nějakou chvíli děsila a ještě si musíme povědět, že takovýhle záporáka svět ještě neviděl teda od dob Saurona, ale no. To čertví, říkám, Enchantress mě dost někdy i děsila a to si vysluhuje i můj respekt, protože mě jen tak nějaký záporák nevyděsí. Dneska si asi večer na zákon nedojdu. To už bychom měli. OK, dámy a pánové, já děkuji, že jste se dívali na tuhle první část, jak říkám, příště to dotočíme, protože myslím si, že takhle dlouhý video by nám asi nestačilo a bude to na dvě části, budete se mít aspoň na co těšit, takže já děkuji, že jste se dívali, budu rád, když video podpoříte lajkem či komentářem, YouTube channel podpoříte odběrem, však víte, však znáte, ale neustále je potřeba to připomínat. Takže já se s váma loučím a uvidíme se u druhé recenze, druhého partu. Sakra! Proč se nikdy nemůže nic být bez problému? Hernek! Tak tedy čau, vec, tut. Bau. Ty Hernek. Ne, špatná strana! Hernek, chvilek! No, prdele! Tak co si děláš, ty vole? No to ne. Dáš, kámoši! Vnitř! Teď už nejsi takový tvrdá, když jsi sám, co? Bastarde! Thank you. First, I need to thank Jesus. Without him, there could be no 9/11. I'd like to thank my flying instructor, Barack Obama. Sorry, hummus in my throat.